Takže ahoj, zdravím všechny fanoušky kapely Marian 333 a všechny příznivce mojí kytarové školy. Chtěl bych se vás pozvat na víkendový kytarový seminář na Rejvizu. Ano, bude se to konat na chatě Orlí vrch. Je to tak. Veškeré informace o téhleté akci se dozvíte nebo získáte na www.marian333.cz. Kytarová škola, tam se dozvíte kontakty, co vás tam čeká, nemine, jo, co tam všechno je. Cílem toho semináře budou tři základní body, že se naučíme hrát durové a molové akordy, naučíme se je hrát v rytmu a naučíme se ty akordy rychle měnit. Protože pokud zvládnete tyto tři kroky, tak jste schopni zahrát, protože vám stačí jenom 3-4 akordy a jste schopni zahrát ty největší hity, písniček, kdekoliv, u taboráku, v hospůdce, kdekoliv. A to je vlastně cílem tohoto semináře. Potom samozřejmě na tom semináři není to jenom o tom semináři, ale bude to o tom, že si tam uděláme nějakou fajnou party, budeme se bavit o kytarách, budeme se prostě celkově bavit o muzice, takže to bude super víkend. Já tam potom udělám akustický koncert s kytarou, takže ukážeme si to v praxi, jak to používám, ty akordy, bude to prostě úžasné. Pokud samozřejmě nemáte kytaru, nebo máte nějakou starou kytaru, jako já jsem teďka našel na půdě, tak ji určitě vemte sebou, protože já se podívám na tu kytaru, zjistím, jestli ladí, neladí, zjistíme, jestli se dá použít, nebo jestli je třeba koupit nějakou novou kytaru. Pokud samozřejmě tu kytaru nemáte, tak vůbec nic se neděje, protože já tam vemu nějaké kytary, vemu tam elektrickou kytaru, vemu tam dokonce kytarové kombo, vemu tam akustickou kytaru, takže to bude úplně super. Bude tam kytar, takže ničeho se nebojte, bude možná nějaký jam session, bude to prostě úžasné. Tak, co vás asi ještě určitě zajímá, to znamená, kolik stojí cena toho kytarového semináře. Přátelé, kytarový seminář stojí 1590 korun a domluvil se vám tam, přátelé, dvě noci, dvě snídaně, dva obědy a dvě večeře. Takže to všechno získáte v tomhletom semináři, takže to bude úžasný víkend v krásných horách. Takže já se na vás moc těším, doufám, že se tam potkáme a že to bude úžasný víkend. Už teď se nemůžu dočkat. Takže ještě jednou www.marian333.cz, kytarová škola, a tam jsou všechny informace, co potřebujete prostě vědět. Budu se na vás těšit. Čau, partio!